rychlý pryč. Zima v Čechách. Pozor, jedu. Zásah a další jsem sněhový dělo. A téhle, téhle, to musíš takhle. Parádní sníh, krásně drží pohromadě. Tenhle sněholák nám tady bude mávat ještě na jaře. Zítra jdu prostě na jibu, bude krásně zamrzlý. Vezmeš mě sebou, chci to taky zkusit. Tak já něco tě naučím. Za chvíli k nám přijde Mikuláš. I s tím strašidelným čertem. Bojíš se? Nebojím, ty by se směl bát. Já jsem byla hodná. Haha, stejně je mi divný, jak to ty Mikuláš může na nás všechno vědět. A jak se k nám vůbec dostane? Prý má nějaké kouzelné sánky. A ty ho dovezou, kam potřebuje. Musíme se ho na to zeptat. Zeptáš se ho? Zeptám, ale nesmíš zdrhnout. Počkejte, neslyšíte synkání? Že by to už byli oni? Podívejte se na ty krásné děti. Jsou jako andílci. Blr, blr, blesky a hromy. To jsou ti darebáci, co mě chtěli tahle za ocas. Malinká dí docela. Jenže nás čertvič mucha už mi funí do ucha. Rachotí řetězem raději hned vylezem, než nám božin počuchá. Tak vidíš, tady to máš, zas nám přišel mi kula. Platí si svůj bělostný voz, četli mě nejraději kous. Koukáš, jak Mikuláš důstojně kráčí, za ní se čert chytá a klopítá tmou. Anděl za docu pytá a na čerta se mračí, a ty pod dvou si mu máš si, kam asi jdou. Pak se dává do smíchu. Teď ti proč volenku, anděl čeká venku, čerpá poznal počinku. Zabuší berlou o zem. Počerpe s tím vyslat sem. Tak děvče a hoku. Oh gosh!
A voli
až na tu zlatou zář. Budu vám jezdit vždycky po dobře, když narození nemám, tam ten půj jmenujeme Vánoce, všem dětem dárky rozdám. Zapadá slunce, pro návrat je čas, zavírá brány petle, kouzelné sanky odveste nás zas, ach už zpátky doma se. Kluci, Pavle, Šimone, Marku, podívejte, co jsme to dostali od těchto dětí. U betlenské hvězdy. Jaký nebo na co? Střihy Josefe, Ježíšek dostal nějaké divné dárky od cizích dětí. Nežaluj, Dášku, to se nedělá. Musíme už jít, Ježíšku, ale teď je 5. prosince, tak to se za pár dní uvidíme na Vánoce. Přijedeš? No jistě, teď když už vím, že mám kamarády na druhém konci světa. A napište mi, co byste si přáli. Napíšem, tak se měj. Ahoj! Bohem. Když bude sníh, tak ať raději sám.
Thank you.